Každou oblast buněk si v Excelu můžete nazvat. Takže například, kdybych chtěl číslo v buňce A3 vynásobit výši DPH, která je v buňce A1, mohl bych si tu buňku A1 nazvat třeba jako DPH a ten vzorec potom napsat jako A3 krát DPH. Toto a mnohem více informací a vychytávek ohledně názvu v Excelu vám ukážu tady na tom videu. Podívejme se tady na ten příklad. Budu chtít ceny v korunách převádět na eura a na dolary. A tady v těch dvou buňkách mám kurz eura a kurz dolaru. A můžu se právě ty dvě buňky pojmenovat a ty názvy potom používat v těch vzorcích. Jak to udělat? Nejjednodušší možnost je, že kliknu na tu buňku, kterou chci pojmenovat, v tomto případě je to tedy buňka B1, kde je kurz eura, a tady vlevo nahoře, kde vidím, že to je buňka B1, což je pole názvu, tak do toho místa kliknu jakoby se mi začne editovat ten název a já místo toho napíšu ten svůj název. Ten název má určitá pravidla. Můžu tam použít všechna písmena, a to dokonce i včetně české abecedy, takže i háčky a čárky, číslice, potržítka a tečky. Akorát první znak musí být buď písmeno nebo potržítko, takže ty číslice a tečky můžete použít až od druhého znaku. Já si tuhle tu buňku budu chtít pojmenovat kurz eura, což jsou ale dvě slova, mezru použít nemůžu a proto použiju to potržítko. Napíšu teda kurz, potržítko, eura a jakmile stisknu Enter, tak ten název vytvořím. Kdybych tam náhodou použil nějaký zakázaný znak, tak mě na to Excel upozornil hláškou a ten název by zkrátka nevytvořil. Když teď začnu vytvářet ten vzorec, takže si kliknu do téhle buňky, napíšu rovná se buňka A5, lomeno a teď, když kliknu na tu buňku, kde je ten kurz eura, tak se mi místo B1 vloží rovnou automaticky ten název kurz eura. Stisknu Enter a už tady mám správně výsledek. Je sice v korunách, ale to je jenom proto, že si Excel myslí, že to má být v korunách, protože vstupní buňky do toho vzorce jsou také v korunách. Samozřejmě má to být v eurech, ale formátování budeme řešit až za chvíli. Než se k tomu dostaneme, ukážu vám ještě další možnosti, jak tam do toho vzorce dostat ten odkaz. Smažu to, napíšu opět rovná se A5 lomeno a teď, když tam budu chtít vložit ten název, tak také můžu napsat první písmenko toho názvu, což je K. Otevře se mi seznam všech funkcí a názvu od K. Já tedy zvolím kurz eura, dvojkliknu na to, opět stisknu Enter a mám stejný výsledek. Další možností by ještě bylo, že bych tedy opět napsal rovná se A5 lomeno a stisknu bych klávesu F3. Když stisknu klávesu F3, tak se mi objeví okno, kde mám výčet všech názvů v celém sešitu. Jednoduše dvojkliknu na ten název kurz eura, opět se mi vloží v místě kurzoru, stisknu Enter a mám stejný výsledek. Ten vzorec samozřejmě můžu rozkopírovat, zvolit tady dole, že chci vyplnit bez formátování a ještě třeba na kartě domů to můžu naformátovat na euro. Důležité je, že kamkoliv teď dvojkliknu do jakékoliv kopie toho vzorce, tak pořád vidíte, že dělím tím názvem kurz eura, což, jak vidíte tady označeno červeně, je teda pořád ta buňka B1. Takže v podstatě se to chová stejně, jako bych tam měl absolutní odkaz na buňku B1. Jinými slovy, pokud chcete někde používat absolutní odkazy, to znamená ty odkazy z dolary, tak můžete místo toho jako alternativu použít pro tu buňku jednoduše název. Takže buď můžu použít buňku B1 z dolary, anebo si buňku B1 můžu nazvat a potom používat už jenom ten název a bude to fungovat úplně stejně. S názvy můžeme také pracovat na kartě vzorce. Tak já přepnu na kartu vzorce a tady je tlačítko definovat název a použít ve vzorce a tím můžeme vlastně docílit úplně téhož. Tak já to ukážu ještě s tím dolarem, když si stoupnu na tu buňku, kde mám kurz dolaru a kliknu na kartě vzorce na definovat název, tak se mi otevře okno, kde rovnou se mě zvolí odkaz na právě tu buňku B2, na které mám kurzor a název bude automaticky určen tou buňkou, která je tady v tom případě vlevo od té buňky B2, což je něco, co já nechci, já chci mít něco jiného, takže tam napíšu to, co chci, což je kurz potržítko dolaru. Kliknu na OK, tím jsem vytvořil ten název a když ho budu chtít použít, napíšu zase rovná se, buňka A5 lomeno, tak můžu opět použít kartu vzorce tentokrát, takže tady rozkliknu ikonu použít ve vzorci, opět tady mám vlastně výčet všech názvů, které jsou k dispozici v tom sešitu, zvolím tentokrát kurz dolaru, vloží se mi v místě kurzoru, zase stisknu Enter a můžu to upravit úplně stejně, jako v předchozím případě, akorát to tentokrát samozřejmě ne na formátu jako eura, ale jako dolary. Názvy můžeme vytvářet ještě jedním způsobem, a to hromadně na základě nějaké tabulky. Tak já si přepnu na vedlejší list a kdybych chtěl tady v té tabulce vytvořit názvy pro všechny sloupce podle první buňtivisky v tom sloupci, to znamená podle popisku těch sloupců, a pro všechny řádky zase podle popisku těch řádků, tak bych to mohl udělat následovně. Vybral bych celou tabulku pomocí Ctrl A a potom na kartě vzorce bych tady použil tuhle ikonu vytvořit z výběru. Když na to kliknu, tak se mi to tady ptá, z čeho chci vytvořit ty názvy v rámci toho výběru, což je teď ta tabulka samozřejmě. Když zvolím tu možnost, co tady je, horní řádek, což jsou vlastně popisky těch sloupců, a levý sloupec, což jsou zase popisky těch řádků, a kliknu na OK, tak každý řádek bude pojmenovaný podle první buňky v tom řádku a každý sloupec podle první buňky v tom sloupci. Takže pokud jsem třeba budu chtít vložit odkaz na ten řádek, kde je euro, tak můžu napsat rovná se EUR a vidíte, že mi to krásně tady označí celý ten řádek EUR, kromě té první buňky, protože na základě té buňky je ten název vlastně pojmenovaný. Zároveň si všimněte, že se napsal EUR malými písmeny, i přestože ten název má v sobě velká písmena. Jak už jsem řekl možná i na jiných videích, Excel obecně nerozlišuje velikost písmen, takže je to jedno. Stejně tak, pokud bych napsal místo EUR třeba kurz, tak si všimněte, že mi to zase označí celý sloupec, kde je kurz, kromě té první buňky kurz, podle které je zase vytvořen ten název. A já bych mohl využít jedné vlastnosti, jednoho typu odkazu, který se běžně v Excelu nepoužívá, a to je odkaz, který hledá průnik dvou oblastí. Pokud napíšu mezi dvěma oblastmi mezeru, tak se bude hledat průnik mezi těmi dvěma oblastmi. Pokud tedy za tou oblastí, kde je kurz, napíšu mezeru a Napíšu tu druhou oblast EUR, tak se bude hledat průnik těch dvou oblastí. Jak už vidíte, průnik je jenom jedna jediná buňka, kde je právě ten kurz toho eura. Takže pokud napíšu kurz mezera EUR a stisknu Enter, tak mě to jednoduše vrátí ten kurz toho eura. A toho já můžu teď využít v té tabulce vedle. Takže si zase přepnu na list ceny a můžu sem úplně klidně znovu vytvořit stejný vzorec. Který bude zase tu cenu bunce A5 dělit kurzem eura, ale tentokrát na základě té tabulky vedle a na základě právě toho, že budu hledat průnik těch dvou oblastí. Takže napíšu EUR, mezera, kurz, tam enter. A když to teď rozkopíruju a ještě to převedu samozřejmě do formátu EUR, tak vidíte, že vlastně je vlastně úplně stejný výsledek jako v tom předchozím případě. Dále se ještě podívejme na to, jak ty názvy dále zpravovat. Na kartě vzorce je tady velké tlačítko zprávce názvů a když na ní kliknu, tak tady opravdu se mi otevře tedy okno, kde mám výčet všech těch názvů, co jsem do posud vytvořil. Když kliknu třeba na ten název kurz eura, tak se mě dole objeví, že ten odkaz v rámci toho názvu je právě na tu buňku B1, ale všimněte si, jsou tam i dolary, a zároveň je tam i název toho listu ceny. Právě protože jsou tam ty dolary automaticky, když se vytvoří ten název, tak při tom kopírování se mi to správně vypočítalo a vlastně všechny tady ty kopie toho vzorce pořád dělí tu cenu tou jednu jedinou buňkou B1. Zároveň díky tomu, že tady mám i ten název toho listu ceny, tak vždycky ten název kurz dolaru odkazuje jenom na buňku B1 na tom konkrétním listu ceny. Já to samozřejmě můžu změnit. Kdybych tam třeba místo B1 napsal B2, tak můžu potom tu změnu uložit tady jednoduše kliknutím na tu fajfku, takže kliknu na to, tím se to uloží a jakmile zavřu to okno, tak se ta změna projeví a vidíte, že teď ty ceny v těch eurech jsou úplně stejné jako ty ceny v těch dolarech, protože jsem zkrátka jako kurz eura teď nastavil tu buňku B2, kde je ve skutečnosti kurz dolaru. Samozřejmě mohl bych to i změnit zpátky, ale já ještě ukážu, že my můžeme ten název odstranit a případně i znova vytvořit přes to okno správce názvů. Takže opět kliknu na správce názvů, najdu si ten název kurz eura a když na něj kliknu, tak můžu i tady nahoře zvolit odstranit, OK. Když opět zavřu to okno, tak se ta změna projeví. Vidíte, že tady mám chybu název, takže kdykoliv vám vznikne tato ta chyba název, tak to znamená, že v tom vzorci je nějaký název, který neexistuje. Někdy se to ale stane i ve chvíli, kdy člověk napíše chybně název nějaké funkce. Tak, opět otevřu správce názvu a můžu tady taky přes tlačítko nový vytvořit nový název, takže to je vlastně poslední asi cesta, kterou vám ukážu, jak vytvořit název. Ten název tedy opět bude kurz eura a když budu chtít, aby tam byla buňka B1, tak klidně můžu smazat to, co tam je, a ve chvíli, kdy mi tady bliká kurzor, tak kliknu na tu buňku B1. Vidíte, že mi to automaticky zase napíše, jak název toho listu, tak i ty absolutní odkazy, takže je to všechno v pořádku. Kliknu na OK, zavřu to okno, zase se změna projevila a zase už to funguje. V rámci toho názvu nemusí být jen oblast nějakých buněk, ale může tam být třeba i konkrétní číslo, nějaká konstanta. Co kdybych třeba řekl, že kurz eura je na tvrdo, řekněme, 10 korun tak bych mohl si rozkliknout zase tady toho správce názvu, kliknu si na kurz eura a dole místo toho odkazu na buňku B1 za to rovná se napíšu přímo na tvrdo číslo 10. Fajfkou to zase uložím a když zavřu to okno, tak se to projeví a vidíte, že všechny ty ceny v eurech jsou jenom 10 krát vydělená ta cena v těch korunách nebo můžete v rámci názvu použít i vzorce. Co kdybych třeba chtěl tady ze všech těch jednotlivých druhů měn vypsat každý jen jednou, protože dolar tady mám několikrát, Rupy tady mám několikrát, korunu tady mám několikrát. Já bych je chtěl všechny mít jenom jednou. Mohl bych samozřejmě použít funkci Unique, ale mohl bych taky tu funkci Unique vložit právě do toho názvu. Takže opět si otevřu zprávce názvu, vytvořím nový název, Řekněme, že ten název bude třeba seznam měn. A v rámci toho odkazu všechno smažu, ponechám pouze rovná se a napíšu název té funkce unique. Do závorky potom vložím celou tu oblast těch měn, takže kliknu na první buňku, což je C2, stisknu Ctrl, Shift a šipka dolů. Uzavřu závorku a když teď Kliknu na OK, tak tím teda vytvořím ten název. Tady sice nevidím ty hodnoty v tom okně, ale pokud sem někam napíšu, rovná se S a zvolím tedy ten název seznam měn, vidíte, že to opravdu odkazuje tedy na ten sloupec C, stisknu Enter a teď teda vidím odkaže té měny jenom jednu, což je hned na první pohled vidět. Takže vlastně ten seznam je kratší než ten původní seznam. Kdybych chtěl třeba ještě i ty měny v rámci toho seznamu seřadit abecedně, tak bych mohl, opět si rozkliknu zprávce názvu, opět si najdu ten svůj název seznam měn a můžu ještě tu funkci unique obalit funkcí sort. Takže ještě nakonec napíšu závorku, opět fivekou uložím, kliknu na zavřít a teď vidíte, že mám zase nové pořadí, že mi to už nezačíná dolarem, ale první je tady bát. Samozřejmě funkce Unique a funkce Sort můžete použít pouze v nejnovějších verzích Excelu. Každopádně v názvech můžete použít i samozřejmě jakékoliv jiné funkce, které jsou vždycky k dispozici v té dané verzi Excelu, kterou máte. Pokud se vám video líbilo, dejte to mě i YouTubeu vědět tím, že ho lajknete like nebo okomentujete. Pokud mě chcete motivovat natáčení dalších videí, nezapomeňte se stát odběrateli tohoto kanálu. Můžete mi také podpořit poděkováním nebo připojením mezi členy kanálu, čím získáte nadstandardní výhody, mezi které patří například možnost stáhnutí materiálu k tomuto videu.